máme tady pro vás velmi užitečnou a praktickou informaci, ještě než začnete sledovat další soutěž, protože celý dnešní den můžete také vy či vaši blízcí a známí sledovat živě na internetu, a to na equitv.cz. No a potom také můžete sledovat záznam v České televizi na programu Sport. Ve středu bude záznam ve 12 hodin a 55 minut a v neděli v 9 hodin 25 minut. Jinak také na ČT Sport 5 je jezdecký magazín a tam bude záznam 18 hodin, ve čtvrtek 18 hodin a ve 22 hodin. Ještě jednou vám potom určitě tuto informaci zopakuji. Nyní bych chtěla říci, že budeme sledovat soutěž paradrezury zařazení jezdci. Třetí kolo, první teď 9 hodin, bude startovat Jarna Plháková s Kristou Linda, kteří reprezentují jezdecký klub Šerm Lochovice. No a rozhoduje paní Maša Reis, Katarina Hlavová a Helena Žižková. Tak to jsou ty nejzákladnější informace, které se nám Praha mohla sděliti. Jinak jezdkyně Jarmila Plháková má nové koně Linda 34, se kterou se zžívá. Pro jezdce se zrakovým handicapem je změna koně značně náročná. Jiná délka kroku a pohyb hřbetu mění prostorovou orientaci jezdce. Ovšem vzájemná láska a píle je přivedly k prvním oficiálním závodům a také na mistrovství České republiky. Bylo zvoněno a Jarmila Plháková může startovat. Také prosíme o pokyn k hudbě. Thank you.
Takže děkujeme Jarmile Plhákové za předvídení této úlohy při hudbě. Startovali s písnou Linda a reprezentovali jezuitský klub Šerm Lochovice. A já mám tady pro vás výsledek Julie Sykanilové, a to 68, 860, 68, 860. Tak a nyní v této soutěži bude následovat krátká pauzička, než se zmenší vizurní obdělení pro další startující. V této soutěži bude ještě 5 startujících. Jako první pokud právě obdélníků bude startovat Lucia Mladovičová, potom Kristýna Rudolfová, jako třetí Anastasia Vyštalová, dále Martina Benzinger a Lucia Přivodu-Sudská. A ještě vám také sdělím to, co jsem vám sdělovala před chviličkou rychle, že jednak můžete celý dnešní den sledovat živě na internetu, a to na Equi TV. A pokud to budete chtít vidět v České televizi, tak na programu Sport, a to ve středu ve 12.55 a v neděli v 9.25. Čili ČT Sport, středa 12.55 a neděle 9.25, no a nebo také na Sport 5 v České televizi, kde je taky pravidelný jezdecký magazín a záznam tam můžete vidět ve čtvrtek 18 hodin a nebo ještě později ve 22 hodin, či Sport 5, jezdecký magazín, čtvrtek 18 a nebo 22 hodin. A ještě mám taky právě můžu doplnit důležitou informaci, která se týká paradrezury, protože to, co jsem říkala předtím, se týká drezury. A paradrezura bude k vidění 29.8., což je středa, 29.8. ve 12:55. A potom 1.9., což je sobota, už ráno 6:15. To bude asi 15-minutový záznam, který se bude týkat paradrezury, a to jsme si říkali, že se bude týkat drezury, to znamená tomu ČT Sport ve středu a neděli, bude trvat 30 minut. To, abyste byli správně informováni, a já vám to v průběhu dne ještě ráda připomenu. To je výraz. Takže pomalu se nám tady upravuje vizuální oddělení na menší rozměr 20x40. No a ještě využijeme čas, který zbývám do začátku. Mám tady výsledky. Vizuře junioři mladší, čili 14 až 16 let, o třech kolech. Takže první místo zasloužená Eva Vavříková, dohromady 73,765, to je vynikající výsledek. Druhé místo Jana Táboříková, 67,868. Třetí místo Julie Sekaninová, 66,764. Čtvrté místo Eliška Kysařová,
64898. Páté místo Markéta Lipinská 63587. No a já spíš tak se dívám, jestli už chcete volat na start, nebo ještě stihnu kousek. No tak ještě kousíček, když nám sem přijede první jezdkyně, kterou je Lucia Vladovičová. Takže šesté místo Nikola Feherová 62549. Sedmé místo Michála Drnková 61296. Osmá Eliška Šimková 60283. Devátá Kristýna Hmelová 59855. Desátá Viktoria Hopelrová 58141. Jedenáctá je Zuzana Novotná 57791. Takže to aspoň takhle rychle výsledky předchozí soutěže. Takže samozřejmě gratulujeme a co se týká dekorování, tak bude probíhat potom od půl jedné. No a nyní už se těšíme na Luci Vladovičovou, která bude startovat na koni Sternkreifer. Lucia Vladovičová je teda 24-letá slovenská reprezentantka, která sbírá zkušenosti na drezurním obdélníku již druhý rok. Mezinárodní konkurence soutěžila poprvé právě tady v Kralovicích na CBDI 3 hvězdy v dubnu tohoto roku. Získala zde také kvalifikaci na letošní světové jezdecké hry, které se budou konat v Americe. No a její kůň je 12-letý oldenburský hnědák, již ostřílený a zkušený paradrezurní kůň, účastník světových jezdeckých her v roce 2014-2015 a také se zúčastnil paraolympiády v roce 2016 v brazilském Rio de Janeiro, kde ještě tehdy tvořil dvojici s Katarínou Jobagiovou. Takže už prosíme, aby nám sem určitě tento dvojice přijel, abychom mohli pokračovat, protože pravda, ten čas nám trošičku utíká. Připraví se Kristýna Rudolfová, takže prosíme pak další vězdkyni, aby byla připravená co nejblíže, abychom mohli hezky pokračovat. Takže Lucia Vladovičová. Takže vidíme, na drezurním obdělníku již máme soutěžní dvojici, jak jsem říkala, Lucia Vladovičová s koněm Sternkreifer, kteří reprezentují Slovensko. Zvoněno a Lucia Vladovičová může startovat. Thank you.
k výmenšení rezolní obrovní a tou byla Lucia Kovadovičová s koněm Sternkreiber a reprezentovali Slovenskou republiku. Nyní se připraví Kristýna Rudolfová s koněm Bajmodor a budou reprezentovat fyzickou stáhy Equis. Kristýna Rudolfová od roku 2016 začala z důvodu svalové dystrofie jezdit na redresuru mezi kdy se umístila na mistrovství České republiky na prvním místě. V roce 2017 v kategorii zařazených v Brně na mistrovství České republiky se umístila na druhém místě, no a v letošním roce je největším úspěchem páté místo z mezinárodních závodů v Rakousku. Dosavadní jezdeckou kariéru absolvovala s koněm Bajmodor, což je 22-letý anglický plnokrevný účastník mnoha závodů ve všestrannosti a také v dostizích. Majitel tohoto koně je Pavlína Surová z Koles a Kristýna jezdí pod vedením paní Pavly Loudové za stáj Equis School majitelky Lucie Pilátové. Takže bylo zvoněno a Kristýna Rudolfová se může připravit ke startu své rezolní úlohy při hudbě.
jsme viděli prizorní úlohu při hudbě Kristýny Rudolfové s koněm Pajkonur, kteří reprezentovali Equeschool. A za chviličku se můžeme podívat na další jezdkyni, a to je Anastasia Vyštalová, která startuje na koni Domeny 1 a reprezentují jezdecký klub Ronex. Anastasia Vyštalová je 23 let, od narození má dětskou mozkovou obrnu, spastickou diparezu horních a dolních končetin. Koní s pomocí dvou francouzských horí a na další trati používá invalidní vozík. V současné době studuje čtvrtým rokem právnickou fakultu Univerzity Karlovy v Praze a závodně se věnuje paradrezuře. Koní je již od svých 13 let, avšak závodit začala teprve ve věku 13 let. Do té doby docházela pouze na 15-minutovou jeho rehabilitaci. V roce 2015 byla na pokud rozhodčích překlasifikována ze skupiny 2, což je Krok a Klus, do skupiny 1, pouze Krok, kde spolu soutěží sportovci s nejtěžším postižením. V létě 2016 se jako první český parajezdec dostala za Českou republiku na paraolympijské hry v brazilském Riu, kde se umístila v první polovině startovního pole. Je pětinásobnou mistryní republiky, několikanásobnou vítězkou paradrezorního poháru a jezdcem roku v letech 2014, 16 a 17. Českou republiku reprezentuje rovněž na mezinárodní úrovni, představuje se na závodech typu CPE DI 3 hvězdy, kde se jí také jako jedinému českému handicapovému jezdci povedlo vyhrát, a to v roce 2016 se ziskem přes 71%. Je účastnicí tří mistrovství Evropy, a to v roce 2010, 15 a 17. Prémiově se představila i na světových jezdeckých hrách v Normandii v roce 2014. Letos v září se opět chystá na světové jezdecké hry, tentokrát do amerického Trionu, kde bude premiérově závodit ve skupině 1. Jejím jezdeckým kamarádem je Klisna Dominik, kterou sedlá od jara roku 2015. Dominika je desetiletá Klisna plemene KVPN, čili holandského teplokrevníka, je velmi inteligentní a neuvěřitelně tolerantní k jejímu handicapu. Je určitě radost s ní spolupracovat, protože se jí vždy snaží vyhovět. Takže to byly základní informace, které jsme vám mohli sdělit o této dvojici. Jinak za chviličku se nám představí po Anastasii Vyštalové Martina Benzinger z Německa, a bylo zvoleno. Anastasia Vyštalová může startovat. Thank you.
56 977 tisíc procenta, ještě jednou 56 977, a Lucia Vladovičová má 63 945. No a nyní budeme pokračovat dále, a další jezdí je německá reprezentantka Martina Benzinger, startuje na koni Frizzantino. Martina Benzinger pochází z Durinska, ale reprezentuje Berlín Brandenburg. Buď Frizzantino je vestfálský teplokrvník, je mu 17 let a je to Quickmar. Martina Benzinger je 7 let na koni, do roku 2013 se věnovala skákání na úrovni stupně S a potom zdravotním problémům se začala věnovat drezuře, respektive tedy paradrezuře. Je
cílem je být na světové listině paradresokistů vpředu, no a nyní zaujímá čtvrté místo. Co se týká potenciální účasti na světových jezických hrách, tak sdělila, že v Německu je poměrně hodně takto handikovaných jezdců a že ona je ráda alespoň, že na té tabulce její přehledu zaujímá přední pozice. V dubnu letošního roku byla zde v Královicích a vyhráli dresurní soutěž, paradresurní soutěž. No a ráda by také při této příležitosti poděkovala svému sponzorovi, což je Špedicion Yingling z města Mála. Další jeskyně, která bude po Marině Pencingre startovat, bude Lucia Krivosudská. Bylo zvoněno, jeskyně může startovat, jsou vytěšen Krenzíš a Anfangen.
Benzinger, která startovala na koni Itzantino a reprezentovali Německo. Ja, vielen Dank für die schöne Vorstellung. Wir werden sehen, wie es alles kommt. A já vám mohu sdělit výsledky, které se týkají Kristýny Rudolfové. Kristýna Rudolfová 64,555. 64,555. A máme tu také výsledek Anastasie Vyštalové, a to 70,610. 70,610. No a nyní nám bude v této soutěži startovat poslední jezdkyně, slovenská reprezentantka, a to Lucia Krivosudská s koněm Amadeus. Lucii Krivosudské je 27 let a věnuje se paradrizuře druhým rokem. Tento rok začala soutěžit na mezinárodní úrovni. V dubnu tohoto roku právě tady v Karlovicích na CPEDI 3 hvězdy získala kvalifikaci na světové jezdecké hry. Amadeus je 15-letý mecklenburský teplokrevný. Předtím byl aktivní také ve skokovém sportu. No a je zatím největším úspěchem je třetí místo v italském městě Somma Lombardo. Že bylo zvoněno a Lucia Krivosudská může startovat.
Hranice, Tihorové, Hrvatské, Prvosudské, Svaněn Amadeus, kteří reprezentovali Slovensko. Takže to je pěkné. A ještě si také všimněte, že Lucie, to, co už jsme se všimli i v předchozím, je bez členů, je to velice dobře zvládá, takže je to opravdu pěkný výkon. No a my budeme v podstatě trošku plynule přecházet do dalšího soutěžení, protože od 10 hodin nás čeká para drezura. Nezařazení jezdci, třetí kolo a mezi nimi v 10 hodin jako první bude startovat Zuzana Fialová, potom Vladimír Votřel a pak bude následovat Tereska Pupcová.